Náš farář je člověk, jako my. Bojí se, jak čerpcí žetmy. Tata průzela kočka. Uklidí rekvizity, do sklepa. Hrade s náma, tále dvole, Iron Maiden na chleba. Snad pustí, se pustí, a pustí prsty tlustý. Do lábe, superzem, je lákaj, láky hustý. Snad pustí, se pustí, a pustí prsty tlustý. Do lábe, superzem, je lákaj, láky hustý. Je to tak a nic s tím nenaděláš. Je to tak a nic s tím nenaděláš. Je to tak. Pan kazatel má od semene sutanu. Pan spasitel si veze propan z Bhutánu. Pan kardinál nestrpí v kléru šikanu. A pan ministrant ho kouří knězi poránů. Pan biskup to je bizna skrytá pod kumží. Pan biskup občas biskup chlapců souloží. Pan opat slíbil věrnost Bůh na Bibli. A tak nabádá své mnichy hochu, dneska si prdel na mydli. Je to tak a nic s tím nenaděláš. Je to tak. Je tu někdo v církvi? Je to tak a nic s tím nenaděláš. Je to tak. Ale ještě tu jeden pán, s tím tu řeči vždycky dám. A říkám jako na pomboru, není místo pro pokoru. Ale ještě tu jeden pán, s tím tu řeči vždycky dám. A říkám jako na podvoru. V tomto světě není místo pro pokoru, pane faráři, ne? Slečna Jeptiška strčila Františka do pochty bez řečí. Já jsem si byla jistá, že tam bude v bezpečí. Oni nejen všechno zlé z hlavy vykouří. Ale až pán dokouká porno, ona k němu celou tou zahoří. Je to tak a nic s tím nenaděláš. Je to tak. Je to tak a nic si nenaděláš. Je to tak. Too many live in the scene. So this is your fucking life. So many not I can be. Who getting know about your wife?